Přátelé, já vás zdravím opět ze stejného pivovaru, respektive, jak jsem už říkal, pivovar, to je spíše jako taková obchodní značka. Vaří se to někde jinde, zatím se nedostal správnou odpověď, kdeže se to vaří. A já opět si dávám bok, jo. Už mám třetí bok, protože to pivo je fakt dobrý. To pivo je fakt hodně dobrý. A vy jako moji diváci asi chcete taky vidět něco, nejenom ten stůl, že, kde já sedím, ale asi chcete vidět trošku něco tady, takhle, tak já vás trošku tady provedu. Podívejte se na tu výzdobu, jak to tady vypadá, to pěkný. Když pivní basy můžou sloužit i jako takovýhle stoleček. Tady je hodně dlouhý stůl, takovej. Je tady fakt hezky vyzdobený. Jako překvapilo mě to, protože u Rakušanů nejsem moc zvyklý na podobnou výzdobu, ale tady opravdu to je fakt hezký. A jakhle otevřeš vrata, tady už není takový teplo, protože je konec listopadu. A on to tady chci takhle ukázat, jak to tady vypadá. A tady je ta výstavba, to už jsem v jednom videu ukazoval, ale proč to neukázat ještě v jednom videu, že jo. Jo, tady se prostě něco staví a tohle to jsou unikátní záběry, které jednou vejdou do historie. Protože jednou tady bude něco postaveného, ty jeřáby už tady nikdy neuvidíte. A já mám teďka tu čest, že je můžu natočit. Takový dost industriální tady. Ten komín. Ten je božský. Jenom řeknu otevírací dobu, jo, tak od pondělí do soboty do půlnoci. Teď se ještě jednou ty vrata zavřou a v neděli od 10 do 3. A tady jsou záchody. Linzer Brauerei. A já se půjdu vyčůrat, takže to tady típneme. Tak se mějte krásně, lidi. Zdravím vás z Rakouska. Čau.